Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u dalšího videa. Minule jsme tady měli zase další druhý díl pod série TOP 10. TOP 10, minule jsme měli nejmenších, teďka ubrdáme největších států podle rozlohy. Takže startuje video TOP 10 největších států podle rozlohy. Na 10. místě se umístilo Alžírsko, poté hned Kazachstán a Argentina, poté Indie a pak Austrálie, Brazílie a Čína. A na 3. místě jsou Spojené státy, poté hned Kanada a teďka takové. Zkuste si do komentářů tipnout, kdo by asi byl na prvním místě TOP 10 největších státech. Na prvním místě je Rusko. A jinak pro porovnání, tak my, neboli Česká republika, jsme na krásným 115. místě. Asi ze 200 zemí. A pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like a odběr, abychom konečně už mohli dosáhnout 1000, 100 000, 10 000 a 100 000. To je vše.